Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 17. 72. 40. 25. 68. 71. 48. 22. 73. 20. 79. 44. 23. 50. 43. 75. 29. 1. 13. A číslo 69. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 6, 0, 7, 6 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.